ochlup, ochlup. Velmi moc ochlup, ochlup, ochlup. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Kujar měl vyhrát Slavíka. A neříkejte, že ne. Co to je? What the boss? Tak dobře, ještě jednou, tak ještě jednou. Dobrý ranní večer odpoledne, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Rogue Legacy. A minule jsme si už vybrali hrdinu, je to Shinobi, takže to jsem šťastný člověk. A teď jdeme do hradu, opět používám kontroler, ale pozor, já bych řekl, že už jsem se to s ním tak trošku naučil. Proč? Protože jsem hrál hodně spelunky, nebo jak to vyslovíte, to je úplně jedno. A ten jsem hrál jenom s Hovle, na čem ježišmarja? Do háje! No! Já jsem něco teďkon říkal, teď jsem něco říkal, tak mě tady nezabíjejte, to je hrozný. OK! Jak jsem to měl asi vědět? Pitomí zombíci, už tam nikdy nejdu do té místnosti, nikdy. Nikdy říkám, duchu, rozumíš mi? Duchové, nerozumějte, jak je hrozný. Jo, my vidíme na mapě, kde jsou nepřátelé. Bomba, toho jsem si nevšiml. Kdybych si toho všiml, tak vidím, že tam jsou zombíci. Neviděl jsem nic, nevadí. Demři, hodnej. A teď místo analogu toho vládám šipkama, jenom abych si byl jistější. Protože s šipkama tady u té hry budu mít lepší přesnost, řekl bych. Dobrý, tady nic není, takže záplava penízku. Alrighty then. Ne, očičko, máš smůlu. Krása, krása. By the way, Spelunky je parádní hra, takže až tohle z toho dohraju, někdy, tak asi budu natáčet Spelunky, jo, já bych si mohl zapnout stopky, co? To bych teoreticky mohl. Start, super. Tak, očičko, zapnul jsem si stopky, teď jsme hodný zase. Oh shit. No fighting, to jsem si všimnul brzo, nevadí, jdem odsuď. Mizím odsuď. A teď kam? Já jsem zase zapomněl, jak se zapíná mapa selectem, že jo? No jo, OK. Tak jdeme třeba dolů. Třeba dolů. Ne, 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 ne. Ne. Do háje. Dost. Smůla, očičko. Máte všichni smůlu tady, očička. Nemám vás rád. Jste ošklivý. S tím snou určitě budou všichni souhlasit. Tak, tamhle je další tady ten kamarád. Co? Jak to, že mě ještě trefil? To bylo docela nefér, ne? Nebo si myslíte, že to bylo fér? Já bych řekl, že vůbec ne. Nice, mňam, mňam, mňam. Tak a mě to zavede tady, to nevím. A dozvíme se to velmi brzo, k duchům. OK. Nemám proti něm nic, proti duchům. Ty se ještě dají, pokud nejsou to ty velký duchové, který na vás kástí miliardy kouzel. Krát 3,5. To pak není vůbec dobrý. Když se tak vezme. No vám se to líbí? Tak jo, no. OK. No. Tam bych se vrátil, tak já to můžu vzít, počkat, podíváme se, tamhle to vedlo ještě doleva, tak já se tam vrátím. Dobrý den, už jsem tady zase, ale už tady nikdo není, bohužel. Tady nic není, jo, to se divím. Okay. Take no damage, oh shit, tak to bude trošku bolet, ne? Počkej, jak to mám asi dát? To nejde! To nemůžu stihnout nikdy. Počkat, já už vím, počkej. Trouhelníkem, že jo, teda Y-em, jop. Holy shit, já jsem na to přišel. What the boss. Oh, yes! Motherfucka! Jej! Tak to jsem nečekal, že bych to někdy dal. A vidíte to, přišel jsem na to. Nejsem tak hloupej, zase jak vypadám, možná. Doufejme v to. Ty penízky chci. Nice! Poprvé v životě jsem použil kouzlo k něčemu dobrýmu. Co se děje s QR-em? To nevím. Třeba na to znáte odpověď vy. A víte to, vedu si celkem dobře. Nemůžete říct, že ne. A mám kontroler. A ptali se v minulém díle, jak jsem připojil bezdrátově ovladač k tomu. K počítači. To je jednoduchý. Já jsem taky čekal, že dostanu nějaký drát, nějaký USBčko. Protože já bezdrátové věci nemám rád. Ale... Doha je, zombíku? Daj už. Ale dostal jsem místo USBčka do ovladače, já jsem dostal USBčko s nějakým bezdrátovým blbincem. A připojuji si tak normálně kontroler k počítači. Ne! Duchové, všechno tady je.
Takže prostě tak no, tak to funguje. Nevím co to je, jestli to je, já jsem našel armor increase, jen tak tady, to je hezký. Nevím co to je, možná že to je nějaký blutučko nebo něco, ale prostě je to k tomu ovladači. A funguje to bezdrátově. A kdybych mohl, tak si to připojím drátem. Alright. Dolu nejdeme, tam to bolí. Dole to hodně bolí. Takže se vracíme zpátky. A půjdeme tady doprava. To vidím jako dobrou možnost. Co vy na to? Jestli jste řekli ne, tak už máte smůlu, protože už jsem tady. Ha, ha. Penízky. Duchu, mám penízky. Co mi na to řekneš? Nic. Ježišmarja, what the fuck. Tak to jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal. Najednou, tyjo. Naváděná střela. Alright. Tady by to bylo. Tak kde jsem to ještě neprohledal? Tady nahoře. Dobrý, no, tak jdeme nahoru. Já bych rád viděl nějaké, už máme 2200, to je dobrý. To je hodně dobrý. To je cool. Určitě jsem minul spoustu tajných místností, že jo, ale tak to už je fuk. Já se bez nich obejdu. Ne, určitě jsem žádnou neminul. Dneska mi to jde. Ku podivu. Nevím, co se stalo, ale tak běhám zatím jenom v hradu, že jo. Až se dostanu jenom, tak uvidíme, jak mi to půjde, až budou vlkové třeba. Až budou vlkové, tak to bude super hard, ok. Daj. Oh shit. Alright. Tohle bude trošku hard. Trošku víc hard. Očička, tak. Dobrý, zbavili jsme se. Ne, mně spadlo maso. God damn it. Jak tady pokračovat dál? Jak postupovat? Nejdřív bych rád dostal tady ty frajírky. Nebo aspoň toho uprostřed, protože ten je hodně nebezpečný takovej. Oči zase, god damn it. Oči, koslivci, všechno, zombíci. Ne, Voko, máš smůlu. Zemři, nice. Nice, ty brďo. Že mě tady ani jednou netrefili v téhle místnosti. Nice. I am master of masters. Ne, nejsem, jenom bych si to přál a proto to říkám. Jsou všichni mrtví? Musí být, ne? Jo, jsou, už to bliká. Dobrý, nice, to jsme dostali. Curse rune, helma, nice. To jsou dvě runy za tady ten run. To se jen tak nevidí. Mám všechno plný manu, životy, to je brďo. Na! Smůla. Krása, úplně krásný to tady je. Okej, co dostanu? Asi nic. Jo, a taky jsem na ovladači, nehrál jsem jenom spelunky na ovladači. A zahrál jsem si i taky na pětku. Sice to bylo hrozný, tady na tom ovladači, protože to prostě DualShock FTV, že jo, na Tekina. Ale trénink to byl. Dobrý, jdeme tady doprava. Tady to vede do máji nahoru. Já nechci ale do máji. Tam já nechci, já chci do toho lesíka. Proč chci do lesíka? Protože šetřím penízky na nějaký vylepšení. A když půjdu do máji, tak tam pravděpodobně zemřu úplně hned. Když to v lesíku mám nějakou šanci na přežití. Třeba ne velkou, ale mám. To jsem se netrefil, ok, teď už jo. Alright. Tak co tady na mě čeká? Asi nic, koukám. Nic zajímavýho. Životy nepotřebuju. Je tam dole něco, co by mě mělo zajímat? Asi ne! To jsou reflexy. Alright. Jdeme zase nahoru. Yes, našel jsem lesík. Paráda. Lesíku, here I come. Dobrý den. Jak se tady máte, slimáci? Doufám, že dobře. Já se totiž mám luxusně dneska. Daj! Welcome to die, slimáku. Hodnej. Vyskočíš sem, slimejši? Skákej! Hodnej. Vystřelí to nebo ne? Tam je ten duch, aha. Bolíš, duchu. Víš, že bolíš? Nevíš, teď už to víš. Nebo už ne, protože jsi zemřel. Alright. Další slimejš. Nice. Tak, penízky. Hlavně penízky. Ty potřebuju nejvíc teďkonc. Jau! Jsem čekal, že mu dám takovou ránu, že se vrátí na svoje místo. Nevrátil se. Ok, než někam půjdu, tak to tady zabiju všechno. Penízky, jej. For nothing. Ok, to vypadá, že už je tady všechno vyřízený. Tak jdeme. Krásný, jau vajs. Málem to bolelo. Kytko, nemám tě rád. Super. Jo, zatím vypadá, že budu přežívat, to je důležitý.
Tak co máme tady? Ha, truhlička, krásný. Krásný, bože můj, jak tohle si to dám, takhle. Haha, penízky. Alright. Ještě něco tady na mě máte? Vypadá to, že ne. Na mě si totiž tady nepřijdete. Dneska ne. Oh shit. Ale možná, že jo. Ohohoho, jak jsem to dal, to nevím, ale dal jsem to, to je důležitý. My god. No looking. Dneska si na mě nepřijdeš, truhličko. Retaliation rune. Cape. Krása, to už je třetí runa za tady ten run. Máme 3200, to je krásný. Nejlepší run ze všech, tohle. Až na to, jak jsme zabili ty dva bosse tenkrát. To bylo úplně úžasný. OK, to už se mi asi nikdy nepovede. Protože já nejsem speedrunner a takyhle věci si netrénuju. Až budu speedrunner, tak vám řeknu. Neřeknu. OK. Daj. Ne, ne, máš smůlu, kostěnče. Seš kostěnec. Pojď sem už. OK, tohle vypadá zajímavě. Nahoru nevyskáču, protože nemám dost těch double jumpů. Nevadí. Vezmeme to takhle. Nádhera. Ježišmarja, tohle už není taková nádhera. Daj. Hodnej. Tak co dostanu? Asi nic. Čekal jsem medaily za to, jak jsem to tady bravurně to zvládnul, ale ne, nedostal jsem nic. Nevadí. Já si tu medaily vyrobím sám. A řeknu vám v FU. FU třikrát. Co to tam dole je? Jau, to jsem nechtěl. Ah, vlk. Ten si naběh, chudinka. Chudinka malá. Daj. Ah! God damn it! Dost už. Tak, dobrý. Můžeme se pohnout dál. Jak no, životy máme ještě v pohodě. Neděje se nic hroznýho. Ah! Moc stresující tady. Už ne. OK. Tohle se povedlo. Je, tady by byl bosík. Už není, bohužel. Co dostanu tady z té truhličky? Taky penízky. Krása. Zase máme plný životy, tak se mi to líbí. Kostěnci, hodně kostěnců. A už žádnej kostěnec. Aspoň myslím, vypadá to, že ne. Nice. Maja, sem ještě nejdeme. Ještě ne, až později. Ale děkuji za tu nabídku. Dobrý, nejdřív prolezeme celý tady ten blbinec. Journal entry 8. Krása. Jak jsem říkal, přečteme si je když tak na konci, pokud budete chtít. Oh my god. Dobrý. Haha, vlci. On sem vyskočí, frajer, já to vím. Já tě znám. Zabil jsem ho dřív, než mohl něco udělat. Daj. Haha, vlci si na mě dneska nepřijdou. Nevím, čím to je, že mi to dneska tak jde. Já to ještě zakřiknu a teďkon si nějak úplně hloupě zemřu. Já to vím. Já to úplně vím. A vy to víte taky, co mi to dokonce přejete. Já vás znám totiž. Je tady všechno? Asi jo, asi jsem to tu objel všechno. Tak jdeme sem. Ne, nechci. Nechci náhodnej teleport, už nikdy. Jdeme třeba sem. Take no damage, oh shit. Oh shit, jak tohle mám dát? God damn it, tak ne. Vyřízíme odsuť. Tohle se mi nelíbí. Půjdeš ke mně ruchu? Musíš jít ke mně. Musíme se tomuhle s tomu vyhnout, nice. A daj. Daj, říkám. To je taky těžký s nima. Koulička, máš smůlu, kouličko. Já tě nechám totiž odejít, víš, já jsem takový chytrej dneska. Tak, a teď až se dostanu na tady to. To jsem přesně čekal, že to někde tady pokazím. Nevadí, máme spoustu penízku. Spoustu možná ne, nevím, jestli tohle za to vůbec stálo. Protože jdu tady zemřít určitě. Ale, nejdu, paráda. Ne, ne, už ne, už tohle z toho už nikdy. To je strašná místnost. Dobrý den, ty nejseš Hulk, protože ty nejseš zelený. Jseš Tallguard jenom. Okej. Okay. Ha, skočil jsem na ně přesně tak, jak jsem chtěl. Shit. Jau. To mi zaplatíte, frajerci. Kde jsou moje životy, které jsem měl plný ještě před nedávnem? Nikde. Za to mám penízky, jak máme 5000, krása. Nevím, co si za ně koupíme, ale něco dobrýho určitě.
Tak. Očičko. Tak jo. Nice, ty brďo. Nevím, jak to tady všechno dávám, ale dávám to, to je důležitý. Já vím, že to říkám pořád, ale dneska mi to nějak opravdu jde. Vede to tady vůbec někam dál? Nevede, tak co já tady dělám? Ani tady není žádná truhla, nic prostě. What the fuck? What the fuck? Tak, zmizni kuličko. A vypadá to, že je celý les, ne, ještě ne, ještě tamhle to vede doprava. Ale už brzo bude celý les prolezlý, to znamená, že půjdeme do máji. Já bych se měl teda snažit nazbírat si někde nějaký životy. Ať tam nejdu s polovinou, jako ještě nemám polovinu, ale brzy to tak bude, jestli takhle budu pokračovat. Ok, jdeme semka. Tady by mohly být někde životy, plus dafty. Žádný dafty mi tady nepomůže, co? Au. Tadá. Nějaký životy jsem našel, krásný. Ty brďo, vidíte to pode mnou? Co to je tam? Jo, jasný, to jsou ty. Tam jsou ty. Take no damage, jak jsem tam byl. Jak jsem take no damage. Bohužel, no. Tak. Ještě nějaký životy? Jako ještě, že mám tu regeneraci. Ta mi taky trošku pomáhá. Alrighty then. Tady je tajná místnost, do který se vede jenom trpaslík. Nebo ne tajná místnost, to je spíš zkratka. No, trpaslík má hrozný výhody, to je strašný. Ještě nějaký životy třeba? Ne? Já bych se nezlobil za ně. Opravdu ne. A vypadá to, že nic se nedostanu. Ale dobrý, už mám to, skoro plný životy. Tím, jak jsem je tady zabíjel. Krása. Oh shit. Oho, očičko i vlka najednou. Double tap. Daj. Yes, životy. A truhlička, spoustu penízku. Kolik už máme? Skoro 6000, no nádhera. Jakhle by to mělo jít vždycky. 15 minut na run sice, ale to vůbec nevadí. Vás nemám rád, duchové. Když je to víc chaotická místnost, tak tady ty duchové vás opravdu můžou znevýhodnit. Velmi. OK. Teď je ještě pode mnou nějaká cestička. A to bude asi všechno. Ne, úplně všechno. Sedli! Daj. Ne, málem bych do toho se skočil, protože takový já prostě jsem, že jo? Tak jdeme sem. Jak to tam spadlo všechno. Tak co dostanu? Penízky, krásný, nemůžu si stěžovat. Tak a teď už jdeme do té máji, která je tamhle vlevo nahoře. A uvidíme, jak se nám povede. Doufejme, že dobře. Kdybych ještě zabil bosse v tenhle run, což se mi asi nepovede, ale kdyby, to je bylo krásný, úplně úžasný. Dobrý den, Majo. Tak, tady je další journal, už devítka. Smůla, duchu. Na mě nemáš. Musel jsem ti to říct zrovna já, ale nemáš na mě. Další duchové tady ty. OK. Já už to slyším, ten bordel. A tamhle někde truhlička. Krása. Oh shit, tady je toho moc, nejenom truhlička. Vlk červenej, všechno, já jsem čekal, že to tak obejdu všechno. Neoběšel jsem nic, tak kde je ten vlk teď konc? Kde je ten vlk, může mi to někdo říct? Nemůže, mě to je úplně jasný. Ah, tady je. Nice. Alright. Ty se nezbrodíš, že ne, ne? Tak, střílej kytičko. A teď tě můžu zabít, že jo? Hodná. A teď na toho vlka konečně. On vyskočí. Frajer. No skákejme! Ten si naběhl, chudáček. OK. Tak, to je celá tady ta místnost. Ta byla docela hard. Ale zvládnul jsem to celkem bravurně, ne? Musíte mi zatleskat. Tleskejte! No šup! Já vás chci slyšet! Tak ne. To jsem nechtěl. OK. Jdeme nahoru. Jinam nemůžu. Nebo můžu, ale bylo by to k ničemu, kdybych šel jinam. Oh shit. Krása. Já si to dneska dávám, pane bože. Zastavte mě někdo, než to. Než tuhle hru dohraju 10krát dneska. Alright. Šel bych nejdřív dolů. Nevím proč, prostě jsem si to tak vybral. Dobrý den. Říkám, dobrý den, au! To se moc nepovedlo. Nevadí. Teď už jo, teď už se mi to zase vede. Měl bych si nějak zase dát životy nahoru. Nějakým způsobem. Nevidím tady žádnou tajnou místnost. Tady taky ne. Zatím ne. Je to krásný.
Radši se podívám, když ty místnosti sení. To je pak na mě řvete, kuere, tam byla tajná místnost, pane bože, blablabla, tady taky nic není. A neříkejte, že jo. Protože jestli jo, tak budu naštván. Velmi naštván. Oh shit, Hulk. Protože je zelený, že ano, to jsme si vysvětlili minule. Tak co, Hulku? Už nic, viď? No jo. Já ti rozumím. Mana nepotřebuju, ale i tak díky. Hodili by se víc životy. Hulku, dobrý den! Je brďo, má, já zatím si to dávám. Nechci to tak křiknout, tady už jsou velký duchové, velmi velký duchové. A velký pán tady ten. To bylo vochlup. Velmi vochlup. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Velmi moc, ochlup, ochlup, ochlup. Velmi moc, ochlup, ochlup, ochlup. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Velmi moc, velmi moc, velmi moc. Kujar měl vyhrát Slavíka. A neříkejte, že ne. Co to je? What the boss? Tak dobře, ještě jednou, tak ještě jednou. Tohle je hard. Dost už. Už dost. Moje životy, kam se poděli? Dejte mi životy krabičky, nedali jste. Jste zlý krabičky. A tady nic nebylo v téhle místnosti. My god. To se nepovedlo. Vidíte, jak je to dlouhý tady. Krásný. Jdeme nahoru. Jdeme odsud nahoru. Třeba potkám bosíka, i když si myslím, že bych na něj chtěl jít s půlkou životů. Ani ne s půlkou. To je hnus. Oh shit. Ok, ještě jednou. Ještě jednou! No! Ty brďo, tak málem jsem to vybral. Nevybral jsem nic, bohužel. Co to bylo? Tohle pokazí můj nejlepší run na světě. Tohle. Nevadí, viděli jsme si dost penízku. Ty brďo. Hodně jsem jich zabil. Paráda. 19-20 minut natáčíme, to je krásný. Tak koho si to můžu vybrat? Liče, hráli jsme už za liče. Myslím, že ne, to jsem si snad vylepšoval, ne? Encircles your you with protected fire. Ne, to chci vidět, já chci vidět, co má Fed of the Death, gain experience, life for every kill up to cap, extremely intelligent. Dobrý, to se bude hodit, zkusíme liče, on je celkem dobrý lič. Tak, co si můžu dát? Upgrade Spell Thief, proč ne? Vylepšíme si Spell Thieva. Super, co je tady to? Mana goes down a... Co to je? Strengthen your adrenal glands and be invulnerable like Bane. Let the game begin. Nevím, to je fuk. Beru si to, vezmeme si ještě tohle 100, mana cost down se může hodit a teď jsem chtěl tady to, ale to stojí 5640, na což nemám. A to si jednoduše můžu startem asi, bych řekl, že to je start, tak si můžu hodit nový děcka. Jak si vybírám za začátku 3, tak si můžu dát 3 nový, když se mi nelíbí, což je super. Ok, ale tak co si vylepším, když nemůžu tohle 100. Mamma mia, asi život, nebo damage. Damage, viděl bych to na damage a ještě něco, teď můžu ten život. Krásný. Tak. A podíváme se, co máme tady novýho. Měli bychom mít spoustu nových, asi 3, že jo? Dobrý. Enemies are harder, to nechceme nikdy. Tohle je Bracers Skyrun, jasný, to je to ta... Ne, to je na takový to lítání, že chvilku můžete lítat ve vzduchu. Nevím, jak to funguje, ale těžko říct. Damage return to enemies, to je celkem OK, ale my to nechceme. Nikdy. No, máme docela dost run, ale i když ne, ještě asi ani půlku. Tak, čím si to přihazují ty životy? Nebo já ho nemám ještě vylepšenýho, že si ho nemůžu přihazovat? Mělo jít Y-nem. OK, nevadí. Nevadí. Confirm a jdeme do hradu. Asi naposledy tady to video, tak si to užijeme, pořádně, musíme to vyhrát teď konc. Asi bych šel, oh shit. Dobrý, tohle bude tak těžký. Dokonce to můžu udělat takhle, dobrý. Alrighty then. Ježiš, ten nedává vůbec žádný damage, chudák. Jak tady s tím mám něco udělat, to nevím. Je, ale tady s tím hrdinou se vyplácí toho co nejvíc zabít, protože on se mu navyšou životy. Já jsem čekal, že půjdeme rovnou do toho. Do Máji a pokusíme se najít bose a tak dále, ale takhle asi ne.
takhle asi ne, budu muset co nejdřív zabít co nejvíc nepřátel. Okej, nevadí. Nevadí. Hypaudon. Daj. Ještě je tu někdo další, no jo, tady jsou. To jsou kamarádi moji. Oni mi dají penízky, když chci, to je prostě krásný. Alright, tady je další. Další kamarád už není, protože už jsem ho zabil. To je normální, prostě QR zabíjí svoje kámoše, proto potom žádný nemá. Pak brečí. Pak v této místnosti, se podívejte, kolik jsem tady měl před chvilkou kamarádů v této místnosti a teď tady nemám ani jednoho. Tak to prostě dopadá. Ok, tady nic moc nebylo, nevadí. Jdeme zpátky hore. Je ještě sudíček. To je mi k ničemu, ale tak ok. Tak. Další to, my nasbíráme těch journals. Všich máme 11. Super, ne? Dolů nejdeme, tam to bolí, jak už jsem řekl několikrát. Tam to opravdu bolí. Já si nevymýšlím, to sami víte. Pokud si myslíte, že si vymýšlím, tak nevíte, na co se díváte. Dobrý. Opravdu nejsem moc silnej tady s tím hrdinou, což mě trošku štve. To mě trošku štve. Nevadí. Za to budeme mít spoustu životů brzy. Já vím, že jsem s ním měl tenkrát až 400 životů, nějak tak. Se šílenství. Já bych si normálně přehodil tohle na manu, abych měl co nejvíc many. Nebo jak ono to fungovalo? Ne, ne. Vy jste si mohli přehodit manu s životama, takže teď, kdybych si to přehodil, tak bych měl 173 many a 75 životů. A vlastně takhle si můžete nazbírat maximální počet many i životů. A když už vám dochází životy, třeba při boji s bossem, tak si jenom přehodíte manu s životama a zase máte plný životy. Je to krásný prostě, no. Ale nemáte moc velký damage, což mě trošku štve. Což mě malinko štve. Kristovi rány. Vás je tady. Vás tady je. Už ne. Už zase nemám žádný kamarády, je to hnus. A je tam někdo nahoře? Někdo tam nahoře bude. Dohá je. Jelej. Tak. Takhle se mi to líbí. Velký počty slabých nepřátel. Jen tak dál. Tady ještě můžu říct tohle penízky. Nice. Těch 5000 bych chtěl. Což se mi asi nepodaří nazbírat tady za toho frajerka. Uvidíme. Uvidíme. Nebudu říkat hop, dokud jsem nepřeskočil. Daj. Tak. Tak se mi to líbí. Super. Truhlička. A teď ty. Penízku, ježiš, to je penízku. Ou. Jsem myslel, že mi to zabije. Nezabilo. Naštěstí. Nebo ne, zabije, ale víte, co jsem chtěl říct. Nevíte? Tak to je smůla. To je smolný den pro vás. Alright. Jdeme doleva nejdřív. Ok, zase musím nahoru se dostat tudyma. Jsem ani neříkal, že ten obraz se to ožije. Jdeme sem. Super, už 257 životů. Tak se mi to líbí, tak by to mělo vypadat vždycky. Nice. Já vás tam nahoře vidím. Já vás tam nahoře vidím. Krása. No. Za chvilku budu mít 300 životů. Krásný. Já nevím, jestli se dostanu vůbec na hodnotu takovou, jakou může mít až barbar. Těžko říct. To teď opravdu nevím. Nejsem takový expert. Nebo jestli dokonce můžu mít víc. A on se to v určitý fázi zastaví. To si nemyslete, že takhle si můžu vylepšovat do nekonečna. Kdybych měl nakonec 1000 životů. To bohužel takhle nefunguje. On se to zastaví. Já můžu mít tohle kouzlo. Já ho asi nechci, ale děkuju. Tak tam se nedostanu. To bych potřeboval 1000 double jumpů. Nemám. OK. No, myslím aspoň 3 double jumpy nebo tak nějak. Defeat all enemies. To bych teoreticky mohl. Hohoho, nice. Paráda. Retaliation rune. Jakákoliv runa bude hezká, protože až se mi runy naplní, tak tady v všech českách budu nacházet instantní vylepšení, jako jsou životy a tak dále, jakože na furt. Znáte to, ne? A už tak tam ještě nejdeme. Potřebuji nejdřív životy. Hodně životů. Hodně moc. Hej to sem. Penízky, super. A další penízky. Už máme 1500. Tady tam místo jsem nikdy nepochopil. Voda. Je jediná voda, kterou tady ve hře najdete, myslím.
téhle místnosti. Daj. Já bych docela chtěl, aby vydali na tuhle hru nějaký DLCčko nebo něco, nebo aspoň nějaký update, nebo cokoliv. Ne, že bych jako měl málo z téhle hry. Je tady toho dost. Ale čím víc, tím líp. A jak jsme tady. Prohledali jsme celý ten hrad. Neprohledali, ale... To je fuk. Teďkon zvlezeme sem, prostě. Aha! Ježiš, já neumím počítat, takže nevím, kolik dostám, debič. Nevadí. Nevadí. Doha je. Já mám vlastně double jump, tak co tady šaškuju, tyjo. Co tady šašku, můžeš mi to říct, kamaráde? Nemůžeš, prostě teďkon zemřel. Takový smůly. Je, já jsem tak zvyklý, že ho zabiju na jednu ránu. Vidíte to, potom to takhle dopadá. Nalítnu do něj jak šílenec. Give me, give me, give me. Penízky, spousta penízků. Zase jsem ho chtěl zabít na jednu ránu, by the way. Akorát jsem si toho všiml včas. Nebo jsem si vzpomněl včas. Ah! Shit, tady ten duch. Ne! What the boss, prostě tady ta místnost. A jak já ještě nezabijím na jednu ránu, tak je to o to těžší. Slimáky, jo, no. A už se mi nevylepšou životy dál. Takže mám nějakých 300, ani ne. Řekl bych, že teda nemůžu mít víc než ten. Doha je. Než... Než barbar. A to je jenom takový můj slepej odhad. Nahoře je truhla, kterou rozhodně chci. O tom ani potom. O tom, oh shit. Samozřejmě. God damn it. Give me. Abych teď končil do té máji. Co vy na to? Mám tam jít? Asi jo, co? Dobře, vracíme se do máji. A uvidíme, jak se nám tam povede nebo nepovede. To je hned tady kousek. Co? Jak tady mohl zůstat, když je naživu? Tak to jsem se nepočítal. No jo, no. OK, nevadí. Já to nevyskákču. Musíme tudy. A teď nahoru. Oh well, tahle místnost vypadá ale docela hustě, jako. Když se tak na ní podíváte, tak jau! God damn it! Už ale. Zemřete. Prostě na něj použiju kouzlo, akorát mi teďkon zešla mana. To se taky může stát. Truhlička. Give me penízky. A teď mizíme. Moje životy brečej. Brečej doslova. God damn it. Pitomej Hulk. Víš co, Hulku? No! To bolí. Pryč odsuď. No a je s tebou. Já fakt nemám na tady to damage, tady s tím hrdinou. Opravdu ne, to je šílený úplně. To je fakt v háji tohle to. Já chci najít bosíka, to, co je to za místnost, tohle si taky nepamatuju s takovýma džusnama. Moje životy. Teď bych se neměl zajímat, co je to za místnost, ale měl bych se zajímat o to, jak přežít. A to hodně rychle. Ještě je tu možnost, že najdu někde životy. Ještě pořád, ne, místo toho najdu manu, pro jistotu. Aby mi náhodou nedošla, ta hra je tak hodná na mě, to je krásný. Jak já nejsem zvyklý, že zabijím na 10 pokusů. God damn it. Ale zabil jsem toho dost. Bohužel mi to nevystačilo na vylepšení toho, co jsem chtěl. Pane bože, gigantism, lich, paladin, anebo Hokage. Ale je hubeňour. Oh well. Půjdeme s Hokagem, protože je to prostě nejlepší možnost v tuhle chvíli. Tohle by mě zajímalo, co to je. Jo, jasný, když mě trefí, tak chvilku blikáte, že ano. No a tohle se vám prodlouží tu dobu, po kterou blikáte, a myslím si, že to půjde až na 1,5 sekundy, což teda není žádný zázrak, no. OK. Můžu si vylepšit tohle týpka, ale to nechci nějak. Vylepším si radši demage. Demage a životy. Protože to prostě chci. Alrighty then. Tak. A jo, já bych řekl, že tohle to bude pro tady ten díl všechno. Příště půjdeme s Hubeňourem Shinobim do akce. A uvidíme, jak to dopadne. Ještě se podívám tady, to jsem zase dostal. A ještě něco, řekl bych, že asi ne. Ne. OK.
A já vám děkuji, že jste se dívali. A zatím se mějte, jak se ty lidi. Pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.